samice. Masky alpiny. Co to znamená? To znamená, že pak to akorát tam máš takový pas, pak to akorát... Bože, vás nazývají na nic! Počkej! Plouču tě vidět. Můžeš! Dobře, bufo! Pěkná! Dáme do rále! Pojď, točím to, jeď! Tak dá, wow. To zkušuje, zlomil na hlubu. Jak si ho, tak to si je. Počkej, kde to? Kde to jde nějaký freeride? Jak se mi plaví. Dobře. Dej to, počkej. No pojď, kde to, pojď. Pojď, kde to. Jak to zaril. Všichni. Tak pojďte všichni. Počkej. Vezmu tady, dobré, já to vezmu tu. Tak je. Ty vole. Já ti mám svoje místo. To si kde, asi kde nejde. Co, kde to bylo? Asi můžu rozsustřit. Já nevím, nevím. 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 Já nevím,